Pojďte holkám zatleskat, to je Bára a Gabina. Tak jo, to jsou nejlepší mladáci, kluci díky moc, doufám, že se vidíme speci po sněžkou v březnu. To je Ondra, Martina, Radek, pojďte klukům zatleskat, díky moc. Tak jo, pojďte si všichni zatleskat, díváte nejvící organizátoři, šejpři, všichni díky moc. Tohle byla Sony Action Czech Frisky Tour.